Ahoj, já jsem Maki a vítám dneska se u dalšího Robloxu s Vendou. Tu. Dneska tady máme Murder Mystery a jdem si to zahrát. Je tady vůbec něco novýho nebo ne? Přidali jakože předvánoční update. No. Což je to, že jakoby v lobíčku už konečně jako tam Coin. Krásně sněží. A já to neviděla. My jsme se tady rovnou napojili hned do nový hry, takže... A já myslel, že jsi to právě viděla, já jsem to viděl. Tak. Ale jinak, prý se připravuje přímo vánoční event a to máš už dole vpravo. Yeah. Coming soon, yeah. Jo. Což bude nějaká první část, což vůbec reálně nevím, ale bohužel nová mapa stále není. Já jsem si právě teďka musela zapnout zvuk, protože jsem si říkala, sakra, to jako ještě buď někdo nezabíjí, nebo mám vyplý zvuky. Naštěstí zvuky mám zaplý. Tak doufám, že nikdo nezapne rádio. To je, ježíš, doufám, že ne. Hmm. Ty mi sbíráš koiny. Ano, to nic není už. Ty mi sbíráš koiny, to je pěkný. To je moje. Hele, coin. Počkej, kde něco píše? Maki něco. Jo, tým vyplý... Maki. Já mám to vyplý chat, což je možná dobře. Ok. Co nebo taky ne, co když by si byl zabiják a najednou by to tam někdo prásknul, co? Chápu. Ne? Jinak chodí tady nějaký týpek, který má kolem sebe 4 nuby. No. Je to fakt divný. Fakt. Věř mi. Kámo, kdo střílí? Nevím. Nevím, kdo střílí. A hlavně po kom, ale není to... To já taky nevím. Už mám coinback plnej. Jo, ještě ne, jo, pro 26 coinů. Kurně, po kom jste tu stříleli? Nevím, po kom stříleli. WTF? Já tady furt procházím a nic. Čecmo, ona měla zbraň a to jsem myslela, že to je někdo jiný. Kdo to byl teda? Já. Ty jsi... Já jsem tě nechtěla zabít, já jsem si tam zabila jednu holku a já jsem odcházela vodní, byla jsem už celkem daleko a nebo se tam vynořili dva lidi a já do prčic. A já, že WTF? Kdo je... Já jsem jí chtěla teďka tu holku zabít a ona vytáhla zbraň. Bože. Bídám. Vidíš, a já na tebe bych si to zrovna netypoval. Jo, no vidíš. Bohužel mi to nevydržela moc dlouho, no. Sviňárna. Měla jsem hold na toho smůlu, jak bych asi řekla. No. Takže to ano. Tak třeba příště. Nevadí. Nevadí, nevadí, jinak koukám, že někdo tam napsal, jakože už jsem order. Ha. Tak proto jsem si zapínala ten chat. Jo. A jinak teda další věc, co teda přidali, což je teda jako jenom taková... No. Blbůstka pro tebe asi vůbec ne, jenom že přidali nějaký vánoční nožík. Jo, yeah. Koukneme se na něj. Takže pokud si lidi chcete koupit, tak to kupujte. Halloween box tady byl i. Aha. Hustý. To je nás tady hrozně moc, ale to nechci říkat. Na to jsem ani nekoukala vůbec, že něco takového je. Maki, bej tebou hraju. Bej tebou hraju, dobře. Protože je nás tady docela hodně, aby tě nikdo nepřišel a kuch. To určitě stejně přijde někdo. Mám takže... zlatý parohy za dokončení RB... WTF? Že to, že stejně někdo nás kuchne. Ne, můj coin. Můj coin. Nebo budu hrát na sraba, ale budu se schovat. Ale a. Co když by mě pak našel? Můžu se schovat do té... Nemůžu. Můžeš se schovat tam dole za ten obraz? Jo, to vím. Tam nejdu. Vždycky stejně zapomenu na tu místnost, že je vůbec ještě nějaká dole. Ha! Je to kluk! Žlutovlasej! Zabil moji dvojnici! Dobře. Ale nevím, jak se jmenuje. Já teda nemám ani pistoli nic, takže já... taky ne. Žlutej kluk, kdo je? Počkej, jaký žlutej? Je celý žlutej, takový blondětý vlasy, myslím, že to mělo. Takže banán. Banán? No, takový banán, jako no, že... Takový žlut... jako šamponek ve žlutý barvě, si představ. Aha. Já jako, je že to... říkáš celý žlutej, tak říkám si, jako, že banán. No to ne. To tady je hodně coinů, u té holky mrtvý. A šel přesně tam dolů, odkud si ty vyšel. Nejde on za mnou? Ne. Tak já nevím, tady nikdo není. Počkej, já ti ho ukážu. No. A tady už jsou všichni mrtví. A jo? To jsi fakt nevšim? Ne. Tak hledej zbraň. Proč mi přijde, že... A, mám zbraň. Já to nejsem. Fakt to nejsem, Vašku. Počkej, to zbraň tady není, ale... Už mám back full, ale zbraň taky... Tenhle to je! Aha, aha. No, mě zabil. P-
Proč zabil mě tou pistolí, to je dement? Nevadí, nevadí. Dobře, ten kluk. Vidíte, tohle bych taky chtěla, aby se mi někdy povedlo jako zabít skoro všechny. To by se někdy povedlo? Já nevím. Já si myslím, že snad jo, ne. Já nevím. Lidi, napište do komentářů, jestli to Makině se někdy povedlo, třeba jestli o tom nevíte. Jo, fakt nevím, to bych asi jako kecela, protože fakt nevím. Ale prostě to bylo tak dobrý, většinou vždycky, když jsem modr a najednou dlouho Venda nikoho neslyší, což se divím, že jsi mě nepodezříval, že většinou, když Venda nic dlouho neslyší, tak to tak podezřívá mě. To je normálka, no. A já se teďka koukám do svého inventária, že tady mám málo věcí, nebo hodně věcí, ale... Oho, tohle je tak hustý. Na to asi v životě mít nebudu. Inocent, 6%. Jinak já se teďka radši někam zalezu a chci se podívat, co tady všechno je. Takže tahle místnost je dostačující. A... Zabila mě holka blondýna. Jo, mě už taky. Dobrý, já se zatím kouknu do inventáře a necháme tuhle tu hru prostě, ať si jede a já se jdu koukat do shopu. Třeba si teďka Maně říkám, že jsem snad v životě neviděla v té hře, že by někdo měl ty trapky, anebo že by byl duch. Trapky? Hm. Jaký trapky? No, jako pasti. To můžeš mít pasti tady nějaký? No jasný. A jo. V životě jsem to fakt neviděla. To teda ne, no, já taky ne. A... Jako říkám si, že tyjo, jo, že se na to budu šetřit, ale zároveň 3000 je fakt hodně. No i ten ghost za 6000 je teda jako hrozně moc. Takže, Maky snívá. Klasika. Takže to, třeba, a co mě třeba štve, že některý ty power, co máš už, já mám dvě teda, jo, nebo jednu, asi to jedna je základ, takže to nejde vypnout. Hmm. Což je škoda, protože ráda bych si to vypla a aby Venda nevěděl, že to jsem já, protože by slyšel zvuk, když někdo zabíjí, takže by mě nepodezřívalo. Nevadí. A někdo tam píše, že hacker je report. To jo, asi tam někdo týmuje. To jsou problémy lidi. Si ještě počkáme teda, než... Jo, ona už skončila hra. To bylo nějaké rychlé. Bo, to? No, máš tam už waiting for you a nemůžeš spektit. Tak jo, můžeš spektit. Můžeš. Ok. Támhle ta holka to je? Jo. Jasný, tak to jsou holky, co spolu asi týmujou. Je to možný. Protože ji nechala a teďka budeme čekat takovou dobu, než umřou, nebo než se zabijou, nebo než vyprší čas, takže čekáme. Krásně nám za chvilku začne třetí hra, tam tu počítat nebudeme. Přesně tak. Takže tak, třetí hra. A... Jsem, nebo takhle, těším se na ní, protože Mordor určitě nebudu, takže tak. A jinak už jsem se všimla toho sněhu, je hezký, ale asi by se mi to líbilo, kdyby to bylo celé ještě zasněžený nebo stromeček, ale typuji, že tam možná ten místo té sochy, co tam je uprostřed. Slyšela jsi to? Jo. To není dobrá zpráva. Ale to není jako, že by to bylo Maky. No. Teď tady vidím... Záchod, který je úplně totálně odho... No. Nebudu zprostej. Ty víš od čeho. No. To jsem nevěděl, že tam je. To já taky nevím, ukaž mi to. Už někdo zabíjí. No, jak jsi tam byla? Tam jsem byla. Ty jsi byla na záchodě, ne? Ne. Aha, já myslím, že jsi to byla tady. Tady je jedna holčina, co vypadá jak já. Aha. Tak jak se v tom mám pak vyznat? Nevím, ale někdo zabíjí. Oh, tady domřel. Tyjo, celkem jak... Na sekáček to znělo jako úplně jako, že jeden za druhým. Je to ta fialová holka? Je to ta fialová holka? Fialová holka? Jo, pozor, tak tebe. Dobrý, já utíkám. Ne, že mě trefíš, kámo, ty s těma ušima. Ježišmarja, uhní. Hmm. Holčičí nebo... Jo, tak už to vidím. Myslíš ta hnědá voda? Jo. Jsem mrtvá. Fialová holka mě zabila, jinak měla takovou zajímavou postavu. Jdem se na ní podívat. Fialová holka, joha, to si to jenom spíš někdo asi neupravil a asi se mu to třeba i líbí. Proč ne?
Proč ne? Já jen trošičku jako hledám nějakou tu zbraň, ale... Rajma, počkej, na záchodech. Ne, holka furt žije, Murdr. Ona furt žije a střílí úplně jako po někom, kdo není vlastně... jo, tahle ta holka to je, s těma ušima. Tak to u ní budu. No... Moc bych to neriskovala, nevím, jestli dobře umí střílet. Doufám, že jo. Nevím, furt pobíhá jak magor, takže čekám jenom, kdy jako jí... Kdy co? Kdy jí to jakože... No, nevím, co jsem chtěla říct. Nevadím. Já spíš počkám asi na takovou tu scénku, kdy Venda umře, nebo já začne neumřu. Umírat. Jo. Jo, je mrtvá. S tou zbraní. A nevíš aspoň, kde je? No. Vím. Čeká tam u té zbraně. To si až srandu, ne? Ne. Je to jakoby směrem, ona, ta holka, Murdr je u záchodu, u těch holčičích a klučičích v místnostce před těma záchodama. A ta zbraň je jakoby v zatáčce, když jdeš z těch záchodů. Tady? Ne, na druhou stranu. Ale vezmeš jí a ona stojí jakoby za dveřmama, takže jako celkem by to trvalo, než ty tam jakože, než by tě jakože, jak bych to řekla, najfla. Okej. Okay. Sakra, WTF. Se dva zabili navzájem. No to jsem byl já a on mě zase, proč mě zase střelil ten kuky? Už podruhý dneska. Nevadí. My si dáme ještě jednou hru, chvilku počkáme, než se to načte a pak si zahrajeme teda poslední hru. Začíná nám krásná čtvrtá hra, poslední. Samozřejmě jak jinak, že jsem inocent. Trošku mě mrzí, že nejsem třeba šerif nebo tak. Já mám 11%, takže asi těžko. Já měla 9. Cože? No. Smetek. Proč? Jakože jsem měla míň? No, že jsi měla míň a byla, víš co? Jo, předtím, já nevím, kolik jsem měla minule. To si nepamatuju, prosím tě. Já myslím, že to bylo předtím, víš? 5 her na zpátek bych si to určitě pamatovala. Jo. Řekla bych, že to je jedna z těchto dívek. Tak ne. Myslíš, že dívek? Teďka spadly dvě mrtvoly dolů, můžete mi to říct. Jako, to musela vyskočit a zabít jí jako ve vzduchu, protože to jinak nejde, že by tam doskočil někdo. Nevím. Nebo by tady někdo měl tu schopnost nějakou. Myslíš? Nečum, ale tady jedna mrtvá, tady druhá. Už mám 15 coinů. Kolik máš ty? 15 coinů, já mám 15. Cože máš 15? 15 coinů. Taky, takže máš jak já. Hej čum, vidíš to, ty dvě mrtvaly? Jedna Kaž. Tady byla, to vím, že jakože jsem asi, jak tady procházeli okolo sebe dva, tak jakože umřel, okej. Okay. Ale tahle tady spadla ze zhořeška. Takže to někdo asi vyskakoval. Udělal bungee jumping. A on jí musel jakože to, no, třeba ve vzduchu nebo fakt jí zabil. Nevím. Chápu. Když to seš ty, teďka jsi měl nůž v ruce. Ne. Já už jsem tě viděla. Makino. Mám 11% a nejsem Murdr. Ha ha ha. Vždyť mě znáš. Ne? Takže tady někdo už má taky ninju, jo? Už dávno. Jo, to ani nevím. To nevím, že by to... To si nepamatuju. Já už od minula už jsem to taky měl. Jo, tak to nevím. Sorry, asi zapomínám. To seš ty, nebo ne? Teď já už jsem mrtvá. Aha, a já teď nevěděl, jestli to seš ty. Protože, jak máte stejný skiny, jak se v tom máš vyznat? Já nekoukám na jména. Má jiný zbraně. Ježiš, podle toho Maria. Se máš orientovat. OK, já si myslím, že tady jsme to mohli krásně ukončit. Byli jsme vodovat Murdr, sice Venda byl trošku díl než já, ale nevadí. Třeba příště. My se vidíme do dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Naschledanou.